Vítal na vernisáži 14. ročníku výtvarných a literárních prací. Tentokrát to bylo na téma bylinky v našich zahrádkách. Takže jenom něco málo z programu. Nejdříve nám tady zahraje a zaspívá cymbalová muzika Honřeníček, potom děti z mateřské školky a nakonec školní sbor. Tak, teďka přidávám slovo cymbalové muzice. Takže my vám nejdříve zahrajeme Lístečku z Javora, zpívat bude Honzik a Ondra Coklar a pak Ztratila jsem Čertušek, zpívat bude Bětka Řezničková a prosím.
Tak, děkuji našim malým zpěvákům. Tak, teď bych vás poprosil školní pěvecký sbor.